Čaute fanoušci MMA, já jsem Marcel z Mix Sports Media. Teďka se hodně v Česku mluví o tom, kdy bude zápas Jirky Procházky proti Alexi Pereirovi. Já jsem byl v pátek v Connecticutu v gymu Glovera Toshery a bavil jsem se s Alexem. Jeho tým s tím počítá, s tím zápasem, ale Alex mi o tom nemohl nic říct, protože to má zakázáno od vedení UFC se vůbec o tomhle s tom zápase nějak bavit nebo někde zmiňovat. No tak potom v neděli po UFC 292 v Bosnu jsem se na to přímo zeptal prezidenta UFC Dana Whitey, který nebyl moc nadšený na moji otázku, nevím proč. Tak se pojďte podívat na to, co mi on přímo na to řekl. Mějte se zatím, ahoj. Dana, over here. Yeah. Any update on light heavyweight title Jiří Procházka and Alex Pereira? Jiří is healthy and ready to fight. Are they ready to fight? Yeah. I mean, do you know when, maybe? I do not. If I did, we would have announced it. Okay. Thank you. Zajímá tě zakulisí UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.